Jednou jsem se účastnila zajímavé dražby obrazu a grafik. Nešlo ani o to, abych něco za každou cenu získala, ale byla to krásná díla. Nakonec se mi přesto podařilo vyhrát drobnou litografii Alfonse Muchy. Byla opravdu maličká, ale byl to originál, dokonce i s vodoznakem. Měla jsem z toho radost. A proto jsem v auční síni ještě déle setrvala. Dala si osvěžující pramenitou vodu a konverzovala s příjemnými lidmi. Opodál stála krásná žena. S nikým se nebavila a bylo vidět, že nasává tuto zvláštní atmosféru, kde se dražily krásné staré věci. Ta žena byla velmi zvláštní, jako by mě něčím přitahovala. Nejsem z těch, kdo se zdráhá s někým se začít bavit, a proto jsem vyrazila k ní a představili jsme se. Ani jsem netušila, jak blízké jsou naše zájmy o staré věci a obrazy. Za těch pár minut rozhovoru jsem zjistila, že si velmi rozumíme v mnoha rovinách. Když jsme dohovořili, protože akce pomalu končila, nabídla mi, že mě sveze na vlak. Ráda jsem to přijala, alespoň si budeme moci ještě chvíli vykládat. Vyměnili jsme si kontakty a když jsem vystupovala z auta, viděla jsem na zadním sedadle zaprášenou starou knihu nebo tlustý sešit. Co to tu máte, ptám se. Myslíte ten starý sešit? Když jsem sem jela, stavovala jsem se v jednom antiku, bylo to tam na vyhození, tak jsem si to vzala. Mohu se podívat? Určitě ano a myslím, že si to můžete i půjčit, možná i vzít, zasmála se nahlas. Jsou tam nějaké rukopisné poznámky? Když jsem sešit otevřela a spatřila je, naskočila mi husí kůže. Bože, to je krásné. To jsou nějaké příběhy, či co? Vždyť říkám, vezměte si to. Dobře, děkuji, moc mě to zajímá. Vrátím vám ji. Myslím, že se brzy opět uvidíme. Ráda jsem vás poznala, mějte se hezky. Já také, tak naschle. Když jsem dorazila domů, nedalo mi to spát. Začala jsem číst v krásném rukopisu a zjistila, že se jedná o soupis příběhů, které pisatel musel prožít. Byly tak napínavé a mrazivé, že jsem to vše postupně přepsala, abych trochu upravila v ucelený příběh. Příběh muže jménem Otmar a o záhadách, po kterých pátral. Otmar toho měl za svůj život už hodně za sebou, vlastně se ani nezastavil. Průzkumné expedice do divoké přírody a odlehlých oblastí střídali publikační práce, uměl fotografovat, předpovídat počasí i skákat padákem. Měl dokonce pilotní průkaz na sportovní letadlo. Psal scénáře, básně i odborné články. Přesto přišlo období, kdy chtěl dokázat ještě něco víc. Mnohem víc. Měl stále vnitřní nutkání, že je k něčemu předurčen, k něčemu velkému, snad i dosud nepoznanému. Co ale může být ještě víc? Jeho život byl tak pestrý a skoro naplnil všechny jeho vnitřní touhy. Jedině, aby se posunul čas o 200 let dopředu, aby mohl létat a poznávat cizí planety. Ale teď je na Zemi a čas posunout nelze. Tak co může být ještě víc, než to, co už dokázal, prozkoumal, objevil a napsal? Ta věc mu nedala spát, ale nijak o ní nepřemýšlel. Věřil, že okolnosti sami jej přivedou na tu správnou myšlenku. Otmar byl sběratelem starožitných zajímavostí, rukopisů, map, dokumentů, grafických děl a mnohého dalšího. Neměl vyhraněný obor. Vždy, když něco z těch věcí oslovilo jeho duši, pořídil si to. Ale ne samoúčelně. Z každého dokumentu, starého dopisu, vyčetl vždy zajímavý příběh, který pak třeba přepsal, publikoval, prezentoval, stejně jako krásné mapy či vyobrazení. Studoval starou literaturu, oboru přírodních věd a zajímavých historických událostí. Byla to jeho velká vášeň. Netušil, že právě tato jeho záliba nasměruje jeho další život tam, kam podvědomě tušil. Starý antikvariát v historickém centru města, kde Otmar bydlel, navštěvoval velmi často. Ta neopakovatelná atmosféra, zdravě zatuchlý vzduch, přítmí, to samo o sobě jej nabíjelo energií. Ani nemusel nic koupit. Celé desítky minut zde pobýval a prohlížel si hřbety starých knih. Antikvář jej znal a rád jej nechával rozjímat v jeho nádherném obchodu. Dnes se ale tvářil trochu jinak. Tajemně se usmíval, což bylo znamení, že má něco, co Otmara bude nesmírně zajímat. Podal mu krásně vázanou knihu. Pojednávala o přírodních krásách a zajímavostech Balkánu. Byla vydána roku 1874 a Otmar ji dosud nikdy neviděl. Co to je? Ptá se antikváře. Byl totiž velmi překvapen.
Německý text krásně vytištěný s řadou krásných dřevorytů. To, co vidíte, praví antikvář pobaven Otmarovým výrazem. I cena byla přijatelná a tak Otmar spěchal rychle domů, aby tuto unikátní neznámou publikaci prostudoval. Kniha to byla skutečně krásná, ale našel v ní něco, co mu doslova vyrazilo dech. Bylo to něco, na co čekal. To, co mu předurčí jeho další životní náplň a cíl. Díl první. Propast. Když Otmar prohlížel starou knihu, byl v ní vložen samostatný list s náčrtkem. Zobrazoval mapu, podélný řez nějakou neznámou propastí. Takových ručních nákresů jeskyní, štol a propastí viděl už hodně. Tento obrázek však zaznamenával ještě něco. Z ústí propasti vedl kolmý vertikální stupeň. Měřítko náčrtek neměl, ale mohla být desítky metrů hluboká, možná i víc. Na dně propasti byl dom, který svými proporcemi mnohonásobně převyšoval velikost šířky propasti. A na dně toho domu byla nakreslena pravidelná pyramida. Tak pravidelná, že to nemohl být třeba jen suťový kužel napadaný na dně z kamení. Kniha byla vydána v roce 1874. Náčrtek vznikl později, ale dle stavu papíru a charakteru písma byl určitě také starý. Otmara zamrazilo. Co dělá umělá pyramida na dně propasti? Aniž by se to hned uvědomil, pocítil silnou touhu tuto záhodu rozluštit. Ale kde se ona propast nachází? Podstatná část Balkánu je tvořena krasovými oblastmi s tisíci jeskyněmi a propastmi. Mnoho z nich nebylo dosud probádáno. Náčrtek neměl žádné popisky. To bude oříšek. Jednoho večera Otmar opět listoval knihou a pročítal německy psané popisné texty. Najednou se zarazil. Na jedné straně byl podtržen jeden místopisný název. Vzal náčrtek a porovnal. Podtržení mělo stejný odstín modrého inkoustu, jakým byl řez propasti s pyramidou nakreslen. Otmar prošel celou knihu stránku po stránce, ale nikde nic dalšího podtrženého nenašel. Ani žádné poznámky nebo vpisky. Bylo to jasné. Pokud propast existuje, musí mít souvislost s názvem místa, které bylo v knize podtrženo. Rokoči. O týden později se řítí po rovné silnici v Krasovém poli, pojmenovaném po městečku Grahovo v Černé hoře, Otmarův terénní expediční vůz. Má naloženou speleologickou výbavu, kameru, fotoaparáty, světla a mnoho dalších potřebných věcí. Vesnička Rokoči se nachází asi 15 kilometrů na východ od Grahova. Toto území je protkáno skalnatými neprostupnými krasovými planinami a roklemy. Na každém kroku jsou ostré propadliny, závrty, často přecházející v hluboké propasti. Je zde známa také řada jeskyní a jeskyních systémů. Otmara však zajímala jedna jediná propast, ta z toho nákresu. Moc dobře věděl, že místní lidé, většinou pastevci, znají terén velmi dobře, včetně vstupu do propastí a jeskyní. A hlavně propasti znamenají pro jejich dobytek značné nebezpečí, proto jsou často obehnány a zvířecí stezky vedou mimo tato nebezpečná místa. Cesta do Rokoči byla úmorná. Ačkoliv bylo září, teplota se blížila 30 stupňům Celsia a bylo vlhko a dusno. Posledních 12 kilometrů cesty už bylo po hrubé makadamové cestě. Po náročné a dlouhé cestě Otmar dorazil do Rokoči, kde bylo pár obydlených domků a ostatní už byly opuštěné. Vystoupil z vozu a rozhlédl se. Z nedalekého stavení vyšel starý muž s bílou placatou čepicí a šel Otmarovi naproti. Zdravo, zvolal Otmar a muž odpověděl stejným pozdravem. Než se stačili dát do řeči, starý muž vlekl Otmara do domu se slovy, zda si dá kávu nebo rakii. Balkánskou kávou Otmar nepohrdl a během pár chvil vzniklo mezi těmito lidmi hluboké přátelství. Tyto zkušenosti už Otmar měl z jiných oblastí i mnohem vzdálenější. Pak přišla řeč na pečiny, tedy jeskyně, a hlavně jamy, což jsou propasti. Hostitel se pokřižoval a posunky vyjádřil, že by se Otmar neměl pouštět do jakýkoliv průzkumu v okolním podzemí. Otmar pak vytáhl kopii mapy a ukázal ji tomu starému muži. Ten, když náčrtek spatřil, zesinal,
Zhluboka se nadechl a nic neříkal. Kde je ta jama? Ptá se Otmar. Muž však nic neříkal. Kroutil hlavou a dalšími gesty rukama ukazoval, ne, to ne. Jediná možnost byla přistoupit na to, aby muž nalil rakí a tak popili. Otmar nebyl zvyklý pít často alkohol, ale v určitých chvílích se dokázal koncentrovat a dával si záležet na tom, aby muž naléval více sobě než jemu. Ten nakonec zjihl a ukázal směr, kde by se měla propast nacházet. Otmar pak v podvečer poodjel za dědinu a v klidu přespal. Ráno si zbalil jen pár drobností a nalehko vyrazil hledat ústí propasti směrem, který mu starý muž večer ukázal. Procházel mírným zvlněným terénem plným vápencových skalek a všude vonila čubrica. Průzkum trval několik hodin, když Otmar najednou pocítil zvláštní vlhko a chlad. Vstupoval do nevelké sníženiny v řídkém lese. Na nejnižším místě spatřil členitá skaliska. Když k ním přišel, zjistil, že se tu opravdu nachází otvor o průměru asi 6 metrů a směrem dolů byla černočerná tma. Na rozhraní vstupu se rozdílem teplot a vlhkosti tvořil mlžný opar, jak mystické místo. Otmar neváhal ani minutu, vrátil se do bivaku, naplnil batoh lanem, lezeckým materiálem a světly a vyrazil k tajemné propasti. Zatloukl nít do pevné části skalního okraje, našroboval plaketku s karabinou a uvázal lano. Kratší konec, který si ponechal, ještě uvázal kolem stromu jako pojistku. Připnul se na lano a se zatajeným dechem začal slaňovat. Asi ve 20-metrové hloubce se začalo prudce ochlazovat. Jasné, ledenice, ledová propast, kde přetrvává celý rok led. Po dalších asi 20 metrech skutečně narazil na ledovou zátku. Musela vzniknout později, než byl nákres, protože se stále nedostal na místa, kde propast přecházela v obrovský dom, kde by měla být ona záhadná pyramida. Obešel všechny stěny po obvodu propasti, ale nikde nebyl průstupný průchod. Propast pokračuje stále do hloubky a tajemství pyramidy je ukryto tam dole. Otmar věděl, že tu není naposledy. A že se sem znovu vrátí a záhadu se pokusí vyřešit.